Já vás vítám u dalšího unboxingu. Dneska budeme unboxovat gramofon, který je od firmy Audio-Technica, který jsem si pořídil jako sám svůj dárek na Vánoce. A než vlastně začneme, tak si řekneme, co je vlastně tenhle gramofon, protože většina youtuberů a youtuberek si kupuje gramofon od firmy Crossley nebo Kasly nebo něco takového, který stojí úplný za hovno, protože jsou levný a ničí desky a prostě kvalitní zvuk z nich prostě není. A takhle, takže já jsem koupil Audio-Techniku ATLP 60 USB jsem pořídil. Je to vlastně řemenovej gramofon, není to elektronický nebo motorkový, takže nemůžu na tom dělat DJ věci. Mám tady album, který otestujem, s Bring Me The Horizon, takže se na to podíváme. Alba se musí skladovat takhle. Ne, naleže to, tak se ničí, teď to mám jenom takhle položený. Rychlosti jsou tady 33 a 45 RPM, takže pokud máte desku pomalejší nebo rychlejší, tak máte smůlu, ale myslím, že pomalejší a rychlejší ani nejsou. A má to dvě rychlosti, to jsem teď řekl. Tady ten gramofon má výhodu, že dokáže ripovat desky, vlastně vinily dokáže ripovat do MP3 nebo VMWčka nebo něco. Prostě přes USBčko si zvuk můžete natáhnout do počítače a pomocí nějakého programu si ho prostě nahrát ten zvuk. Takže my se na to podíváme, můj stůl je velice kvalitní, takže jestli se roztříská, tak já za to nemůžu, ale prostě tak, jak to mám vyndat? V téhle cenové kategorii je to prej asi nejlepší gramofon, co se jako dá sehnat. Prostě jakoby nejvíc dobrý zvuk. Máme tady CDčko s manuálem, doufám, že tam má českou přípojku do zásuvky, to vole evropskou, ty vole, protože tady je americká ta rozdělovák, ale to by mělo jít. No nic, takže já ho dám sem. Tohle nepotřebujeme, pokud se ho budete kupovat, tak jsem čet, ne, dobrý, už to tady není takhle, protože prej tady ze strany byly různý věci, když se to vydálo, už tam nic není, takže plasty nepotřebujeme. Tak, a tady je samotný gramofon, do kterého se musíme prořezat, protože je to tak, tady máme kotouč, který je normálně prostě železo, nebo nevím, co to je přesně, manuál. Tady jsou kablíky, to ještě budeme potřebovat. To dám sem. Tady je přelep, vlastně by podložka pod desku. Audio-Technika, která je hezká velice. A tady je samotný přístroj, který je hodně. Proč je to všechno otočený? Nevím. Je to strašně lehunký, úplně jsem překvapený. Strašně lehký je to. Tak jo, tady máme robotka, který to teď sundáme nějak. Kámo, ten je čist. No tak jak to z toho sundám? Dobrý, nemusím to řezat. OK, takže tohle je poklop, který si tam nechám, protože se do toho nechci, aby se mi do toho dostal prach. Tak můžu to takhle pěkně při to a tady máme vlastně takhle hezký gramofony. Pěkný. Nečekal jsem, že to je plaster, to jsem nečekal. OK, takže já ho teď nějak, musíme ho nastavit nejdřív. Takže tohle odevřem. Já si myslím, že tohle zatím odendám, protože teď to není potřeba. Teď to budeme všechno teprve připravovat. Koukal jsem na návody a na všechno, takže prakticky vím, jak se to dělá. Ještě odendám tady kablíky. Protože není to jen jako, že to přineseš domů a jedeš. Prostě musíš s tím ještě něco dělat. Tenhle je dobrý, že má v sobě zabudovaný i amplifier nebo AMPčko prostě, takže nemusím dokupovat nějaký ještě přístrojky, takže pokud máte repráky, kam můžete připojit AUX nebo tyhle ty banánky, čau Marku, tak můžete prostě přijít s tím domů a okamžitě to pustit. Super, má to evropskou zásuvku, takže pohoda. Tady jsou vlastně ty banánky, které já můžu připojit tam, anebo tady je redukce na jacka, který si nové píchnu tam do repráku a nové můžu fungovat prostě hned. Takže já si tam dám toho jacka. Ale tady máme teda ty banánky, takže banánky. Takže já teď nastavíme tohle, protože tohle bude na tom nejtěžší. Jestli to teda nějak neudělali jinak, protože to vypadá hodně jinak, než jsem viděl na těch videích. Tady to možná ani není potřeba dělat prostě. Jo, je to tady. Tady vidíte přilepenou vlastně nějaký sráč červený a to my musíme nasadit na ten motůrek. Vůbec nevím jak. Jo, už to vidím. Takže takhle to tam dáme, myslím. Točí se to hezky, nevím, jestli to vidíte asi, jak se to točí, asi jo. A teďkonc musíme takhle najít ten motůrek a odlepit tuhle věc. Nebo jenom takhle chytíme ty dvě, abych vám to nějak zabral, ale já to nechci zničit. Takže takhle nějak to prostě vám musí stačit. Odlepíme to a musím tímhle chytit ten motůrek a
musím chytit tu gumičku a dát to po ten motůrek. Krásně jsem to nastavil, všechno funguje tak, jak má. Tak, odlepíme tohle a dáme sem jenom podložku pod to a už můžeme jít. Protože tady musíte prostě guma, která je tady v tom železe, tak to musíte napojit tady na ten motůrek, já jsem si trošku přepálený. Musíte to napojit na ten motůrek, aby se to prostě mohlo točit. Sorry, jestli jsem přepálený, něco s tím zkusím udělat. Tak, já to rychle odepnu a uvidíme, jak vypadá gramofon ve své kráse. Tohle dáme tahní rozdíleta. Tady, jo, tady ještě je hlava, to ještě musíme oddělat. Tak, pěkný materiálek, dáme to tam, šup, máme pěkný gramofon už skoro připravený. Tady je jehla, která je plně automatická, když zmačknu play, tak ona sama najede a najde si začátek té desky. Jsou tady dvě desky, 12 a 7. Takže pokud máte větší desku nebo menší, prej tam i menší jde, ale musíte to nastavit manuálně. Jakoby manuálně si tu ruku dát a někam s ním přejet. A já teďka, ještě si rozbalíme tady, co je, a půjdeme to otestovat, jak to funguje, protože jsem hodně zvědav. Tak jo. Pokud uvažujete o koupi gramofonu, tak pak doporučuji Audio-Techniku, protože jsou prostě super. Tohle je co? Doufám, že to bude fungovat a nebude to mít nějaký problémy a nebudu muset něco dokupovat. To bych byl velice sad. A hned zkusím to albíčko, protože už se těším jak svině. Už mi tady to album čeká fakt, ty vole, třeba měsíc. A konečně teď můžu poslouchat Bring Me The Horizon na nejvíc kvalitu. Tak, píchnu to a mám tady AUX kabel, takže já vám ukážu, jak to rozjedu a uvidíte, jak to funguje. Tak jo, máme to všechno nastavený a už by to mělo jít. Takže pustíme to jednoduše tím, že zmáčkneme start. Uvidíme, jestli poje zvuk, protože nevím, jestli to mám, jestli nemusím odpojit komp. Tady od toho vlastně. Tak schválně. Tak musím odpojit komp. Strašně potichu to hraje, počkat. Tak jo, už jsem to zprovoznil, už jsem zjistil, v čem je problém, měl jsem to zezadu přeplý na phone a musí to být na line, takže už to jede na hlas a teď to pustíme, uvidíte v prezentaci, jak to všechno funguje, je to na hlas jak prase. Tak jo, ručičko jeď, najít tam pěkně. Jedem. A jedem. Tak, už to jede. Teď už to můžu krásně zesílit. Tak, můžeme počkat. Oh yeah! Musím říct, nemůžu to pustit celý, musím říct, že zvuk je totálně jiný. Totálně. Okamžitě jenom podle tohohle to poznám, že to je totálně jiný. Ale fakt jako neskutečně. Teď si ještě ukážeme, co se stane, když změním rychlost. Takže změním rychlost a zpomalí se to. Oh yeah! Ale má to jest takhle.